Juniorská bowlingová liga je dlouhodobá soutěž skládající se ze 6 turnajů a jednoho finále. A to letošní finále se konalo v plzeňské Lucerně. Respektive 7 nejlepších týmů se utkalo systémem každý s každým v klasických týmových hrách, kdy vítěz mohl získat do tabulky až 5 bodů. Favority, alespoň podle výsledků po základní části, byly týmy Strikeland Junior a Rabbits Praha a čekalo se, že jejich vzájemný souboj rozhodne o titulu. Tak dneska pro nás byl určitě zásadní zápas proti Plzni A. To byl prostě zápas, kdy rozhodoval každá kuželka a díky bohu jsme hráli. Dneska to bylo hodně obtížný, jeli jsme sem z Prahy a vlastně celou sezonu jsme tady nehráli, takže to byla pro nás poměrně novinka. Doufali jsme, že to tady bude dobrý a že se s tím popereme co nejlíp. Vzájemný zápas favoritů dopadl 5-0 ve prospěch Strikelandu a cesta k titulu byla otevřena. Nezabránila tomu ani porážka od Benediktu Most 1-4 a již před posledními zápasy měl vyrovnaný chomutovský tým jistotu prvního místa. Prostě jsme tým vyrovnaných hráčů. My vždycky hrajeme stejně a nám jedno proti komu hrajeme. Vždycky hrajeme stejně. Boj o zbývající medaile byl napínavý až do posledních hodů a týmy na 2. až 4. místě dělil od sebe jeden jediný bod. Stříbro nakonec uhájili Rabbits Praha, a to při shodě bodů díky lepšímu vzájemnému zápasu s Bowling Junior Plzeň. Ono v každé hře bylo pár malých chyb a to se nakonec jako nasčítalo a tak to dopadlo. 2. místo pro Králíky nakonec není zklamáním. Nejprve trošku smutek, protože jsme věděli, že na to máme, věděli jsme, že dokážeme vyhrávat zápasy, ale myslím si, že když se všichni vyspíme, tak to bude velká radost a určitě obecně si myslím, že to je úspěch být druhý. Bronzové medaile zůstaly v Plzni díky domácímu Bowling Junior, i když se na ně zezadu nebezpečně tlačili Benedikti z Mostu. Těm nakonec zůstalo nepopulární 4. místo. Pro nás je to úspěch, my jsme rádi, že jsme takhle skončili, dneska to bylo hodně silných týmů. Finálový turnaj ukázal kvalitu mladých bowlingových nadějí. Vždyť 5 hráčů mělo průměr přes 190 a 7 hráčů mělo nához přes 220. Těšme se tedy na další ročník a s mladými hráči brzy na viděnou.